Tak, já vám přeju krásný den tady na stránce Detoxikuj život, odkud pro vás dneska budeme zase společně vysílat s Honzou Rakem. Honzo, ahoj. Ahoj, já vás taky všechny zdravím. A jsme moc rádi, že tu můžeme být zase s vámi. Dali jsme si na papír spoustu a spoustu máme každý jeden otázek, které jsme od vás dostali a věříme, že alespoň některé vám dneska zodpovíme. Takže počkáme, až se připojíte, napište nám, jestli jsme vidět, jestli nás dobře slyšíte a vrhneme se společně na to. Já už tady vidím, že se lidi připojujou, takže je to asi v pořádku. My jsme na chatě v horách, to znamená, že spojení může občas trošku zlobit, ale budeme věřit, že nebude. No, nebude zlobit. Nebude zlobit. Tak a já bych, než se všichni postupně připojí, začala otázkou, která je úplně z jiného ranku a kterou jsme dostali a položila jí paní Michála a ptá se, jak vzniklo vaše krásné přátelství. Tak jsme teď tady s Honzou vzpomínali na to, jak vzniklo. Tenkrát nás pořadatelka jedné akce dala společně na pódium s Karlem Fullerem a byli jsme tam my dva s Honzou a tam jsme vlastně spolu poprvé přednášeli, aniž by to bylo nějak připravené nebo něco takového. S Jardou, myslím, Jarda tam to moderoval, mám pocit ještě. Ještě tam byl Jarda? No. Tak jsme tam byli čtyři. No, Jarda to moderoval, a my tři jsme byli na pódiu. No a potom jsme se nějak zapovídali a od té doby jsme v kontaktu. Veď? Takovém už setrvalém. Takže takhle krásně to vzniklo, vlastně nenásilně a ono to vlastně všechno takhle přirozeně a nenásilně vzniká. Takže to je tato otázka, která mi přišla vhodná na úvod. Já bych tomu doplnil ještě, jsem moc rád za to, že jsme se potkali, protože v letčems bych řekl, že jako cítím, jak dobře doplňuješ to, co já říkám a jsem za to moc rád. Mě psala jedna paní, že to umím i přeložit. Když on zase utrhne ze řetězu a uteče nám do vědeckých těch termínů, tak se snažím vám to i trochu přiblížit a jsme rádi, že to je srozumitelný. Takže jsme rádi, že tady s náma jste. Ještě bych vám chtěla připomenout, že jarní kemp bude na konci března. Vy, co jste už psali při minulém vysílání e-maily, že máte zájem, tak je znova nepište, protože vás máme zaevidovaný a během příštího týdne vám odešleme možnost se přihlásit. Vy, kteří jste třeba rozhodnete zrovna teď, anebo vidíte naše první živé vysílání a chtěli byste na vědomý kemp, tak napište klidně do komentáře váš e-mail s poznámkou, že máte chuť jet na náš vědomý kemp. A heslo je, že Klokan přiletí v březnu. A přiletí. No rozhodně. Dva Klokani. No. Já taky. Tak jo, takže začínáme a Honza si vybere první ze změti otázek. Já no, aha. Tak já začnu s nějakou jednodušší, jestli paní Mirka se ptá, snažím se tvořit vědomě, ale stále se mi životní realita nemění. No, to je zajímavá otázka z pohledu toho, že když začnete žít vědomě, když se více snažíte žít vědomě, já myslím, že vědomě žije samozřejmě každý, jo, ale jde o tu míru toho, jakým způsobem člověk žije vědomě ve smyslu, že si v každém okamžiku uvědomuje ten vědomý život. Jako, víte, ve smyslu toho, že když prožíváte situace, které přichází, jakoby náhodně jste ten něco řekl, tam teď tohle musím udělat a tak, tak jste jakoby ve vleku spíše toho nevědomí, protože nejste, jakoby nemáte tak úplně věci pod kontrolou a to mě se stává velice často, jo, nebo to je úplně normální. Ale vědomý život znamená to, že, nebo snaha o vědomý život znamená to, že si v každé situaci uvědomujete podstatu toho prožitku a tudíž
vás už tak nutně ty události neovlivňují tak, že jste v jejich závěsu nebo oběti, ale že když si uvědomujete podstatu těch prožitků, tak se dostáváte víc do té role tvůrce, jak jsme tady už mnohokrát jako diskutovali. A to znamená, že když začnete žít vědomý život, tak to nutně neznamená, že se realita tam venku jakoby vůbec promění. Jo? Vědomý život znamená to, že prožívám, dejme tomu, tu samou situaci. Úplně nebo, jinak. Ale úplně jinak, přesně. Takže z mého pohledu je to častý nepochopení jakoby toho, že člověk má pocit, že když se vydá na tu v uvozovkách vědomou cestu, tak nějakým způsobem se ta realita okamžitě změní, že najednou bude snova, nebo vlastně taková, jakou ten člověk si přeje. A většinou to plynutí, to přirozené plynutí toho vědomého vytváření je o tom, že napřed se snažíme se koncentrovat do přítomného okamžiku, v kterém jsme. Už tohle je poměrně složitá disciplína, to už jste si určitě vyzkoušeli, pokud sledujete naše vysílání nebo chodíte na přednášky osobního rozvoje, že udržet se v tom přítomném okamžiku pro člověka, který nějakým způsobem s tím začíná, nemusí být vůbec jednoduché. Ale ve chvíli, kdy se budete víc a víc jakoby zdržovat v tom přítomném okamžiku a budete víc a víc ty situace, kterými teď procházíte, pozorovat, jakoby zvenku a budete se snažit ne na ně reagovat z toho programu, právě který máme nahraný v hlavě, to znamená, když mě někdo urazí, tak ho taky urazím, když mi někdo ublíží, jak mu taky ublížím, ale začnete to pozorovat úplně jakoby z nadhledu a říkat si, co mi tato situace má dát, co mi má přinést, jakou mi vlastně ukazuje odpověď, kterou potřebuju sama o sobě vědět, tak v tu chvíli se vydáváte na tu vědomou cestu a zpočátku nemusíte vidět žádné vnější proměny. Jo? To znamená, jak já říkám, to spadnutí kulis, že se vám začnou proměňovat lidi v okolí a přátelství, ty se začnou vlastně proměňovat spolu s vámi, protože jakmile vaše energie se změní, tak lidé, co tam nepatří, z té energie prostě odejdou nebo nebudete s nimi chtít trávit čas. Naopak jiní tam můžou přicházet, ale důležitý je pochopit, že na začátku té cesty ta proměna není zřetelná z vnějšího pohledu, ale musí proběhnout tady, u vás ve vašem nitru. To znamená, já se proměňuji v tom, že jinak reaguji na tu samou situaci. A v tom vlastně je to kouzlo. Já bych tomu ještě doplnil, že já jsem jako malinko, bych řekl, nechci říct jakoby skeptický nebo co, ale je hodně takových programů, které můžete najít, kurzy různé jako typu cesta k bohatství. Já určitě budete vědět, co mám na mysli, takový právě o tom, jak proměnit tu svoji realitu tak, aby byla ještě lepší. A tak jenže je třeba si uvědomit, podle mého názoru, jo, že co je vlastně, jakoby, co, jasně, jde to zase tak hluboko, jako co je smyslem života. Jo? Proč vlastně tady jsem? Jako, proč prožívám to, co prožívám? A za mě, já se domnívám, že minimálně 2-3 aspekty se dají tak jako vystupovat a jeden z těch aspektů je dosahovat jakési harmonie, která je důsledkem porozumění toho, co prožívám. Jo? Neboli být šťastný. Třeba rozumíte, dá se to formulovat různými slovy. A také k tomu patří jisté pochopení toho, té hry, jakoby, toho, proč se to hraje tak, jak se to hraje, proč se to děje tak, jak se to děje. A z toho vám tak jako víceméně vyplyne, že ta skutečná duchovní jakoby, cesta jo, k tomu rozvoji své vlastní osobnosti možná vede ne přes měnění té reality tam venku, což my všude se snažíme jakoby vysvětlovat, že vlastně je to svým způsobem léčka, jako padnout, dá se padnout do pasti toho, že jediný, co vlastně mohu nebo musím udělat, je, že proměním něco tam venku, ale to je právě, si myslím,
velice jako nebezpečná myšlenková cesta. Je to slepá ulička. No, protože jako, to je vždycky tak, to jsou ty programy, o kterých jsem mluvil, jestliže řeším programy, které řešení nemají, jo, jestliže se snažím změnit něco, co změnit třeba nemohu, nebo to nejde, jo, tak je to vždycky ztráta energie. Když to já, jediný, čím jsem si jist, že vždycky mohu ovlivnit to, jak se cítím, to, jak myslím, jo, a já si myslím, že to je ta nádherná, to je ten nádherný boží dar, si uvědomit, že toto mám k dispozici, jo. To, jestli mám svobodnou vůli a jak se to děje všechno, jestli existuje čas, já nevím, tyhle ty témata, o kterých já sice rád mluvím, ale ve skutečnosti se to celý vlastně jako redukuje na to, jo, co mohu já opravdu v tom daném okamžiku, a já mohu nějakým způsobem se rozhodnout, jak se budu cítit teďka v této situaci nebo v jakékoliv jiné. Jo. Já si pamatuju v souvislosti tady s tím na jeden příběh, když jsem byla na vesnici, kam jsme jezdili celé moje dětství na hřišti, a byly tam nějaké děti takových těch chatařů, a pamatuju si, že jedna ta holčička tam jakoby všechny urážela, jo? Měla potřebu sedět tam vysmívat a tak dále, a mě se tenkrát začala smát, aniž by mě znala, že jsem moc hubená, vyzábla, říkala. A smála se mi, jo, bylo nám třeba 8-9 a já jsem tak jako povadla náladově a přišla jsem zpátky jako na tu chalupu a děda něco zavětřila, říkal, co pak je, tak jsem mu to jako říkala. A děda říkal, a ty jsi to teda převzala. A já říkám, co jsem si převzala? A děda, jak už několikrát mi zopakoval, no ten dárek. A já říkám, jaký dárek? A děda tenkrát říkal, no, to je přece o ní, to, co říká ona, to vůbec s tebou nemá nic společného. A teď ty jsi ten dárek teda převzala, ty jsi ho rozbalila, ti myslel, že jako jsem se nakazila tou smutnou náladou, a teď teda ho neseš mě, a co já s ním mám dělat? Mám teda si ho taky vzít a být smutný s tebou? A nebo ty se rozhodneš, že tý holčičce ten dárek vrátíš? A já si pamatuju, že tenkrát, protože jsem byla na začátku těchto mentálních věcí a podobně, tak jsem jako imaginárně opravdu šla a zapalila jsem nějakou prázdnou krabici a šla jsem zpátky na to hřiště. A tam jsem té holčičce dala tu krabici prázdnou, ona ji tak jako překvapeně, že ho převzala, a řekla jsem, tady to máš zpátky. A je zajímavý, že tady tím gestem mě se neskutečně ulevilo. Já jsem šla domů a mě bylo zpátky na tu chalupu. A mě bylo krásně. Já jsem jako měla pocit, že to, jak ve mně vyvolala tu náladu, kterou já jsem ale si zvolila v tu chvíli a dobrovolně jsem ji přijala a opravdu jsem začala sama o sobě pochybovat, jsem jako zabalila do té krabice a zase jsem ji vrátila. A proto říkám, důležitý je z mého pohledu se tyto nevyžádané dárky nepřebírat a pochopit, že kdokoliv, ať říká cokoliv, a je úplně jedno, jestli je to váš známý, nebo někdo cizí, nebo kamarád, partner, učitel, nadřízený, je to jedno, tak vždycky to je to, co je on. To, co zkrátka on řeší, to, co má v sobě, to, jakou má zkušenost, ale s váma jako takovýma to nemá nic společného. A kdyby nás naučili ve škole už jenom tohle, tak si myslím, že spousta problémů je pryč. Protože určitě znáte ten pocit, když máte krásný den a vykračujete se a potkáte někoho, kdo je nepříjemně naladěný, nebo vám někdo šlápne, jak se říká lidově, na kuří oko, a vy pak jdete dál s tou jeho náladou. Vy si prostě vezmete nevyžádaný dárek. Já jich tomu ještě doplním, moc hezky jsi to řekla, jo. Že zase, jo, já chápu, že spousta lidí, včetně nás určitě, prochází občas složitými situacemi a někdy vypadá, jako soucítím s těmi, co si říká, těm se to mluví, těm všechno se daří a tak dále. Ale věřte nám, bych řekl, jestli můžu mluvit za tebe, že obtížnými životními situacemi nebo konflikty a tak prochází každý, jo. Ale a děje se to z jistého důvodu, právě to se tady říkala Barunka, že se to děje, že to má vždycky nějaký důvod, a ten vy můžete vědomně jako v té situaci se pokoušet jakoby vystopovat. Rozklíčovat a nestávat se, jako to si myslím, že možná je snad ten nejhlubší smysl
existence, prožívat tyto situace, aby je člověk pochopil, aby pochopil to, že když celý život jako svalujete, nebo někdo z nás, nebo já, když celý život svaluji jakoby svoji rozladěnost na to, že tam venku se stalo něco, jo, co není v pořádku, protože já to nesouzní se mnou, tak je to vždycky něco, co jako ve mně ještě není rozřešený, tak když to, co se děje, je schopno vyvolat jakoby nesoulad se mnou. Když jsem to stejně jako všechno pořád, já bych prostě rád, kdyby se nám podařilo tuhle tu myšlenku jako sformulovat tak, jo, aby byla jako pochopitelná pro každého i pro toho, kdo právě prožívá nějakou situaci. Bolest. A zdá se mu, že nám se to jen tak mluví, protože my tu bolest neprožíváme. Já se s tím často totiž setkávám, jo, a chápu to. Mám k tomu veliký respekt a s pokorou uznávám, prostě vím, že to je těžký, když já sám jsem si taky zažil, prostě vím, jak je to těžký. V každé situaci si říct prostě, když je to jenom iluze nebo něco podobného. Když jsme teď nedávno mluvili o tom úmrtí, no, že jo, nebo o tý vážný nemoci. Jako ono to není tak, že někomu to do života přijde, někomu vůbec ne. Je to opravdu o tom vašem postoji. Teďko zrovna nedávno jsme řešili, jak se prostě postavit k tomu, když někdo váš hodně blízký, vážně onemocní a teďko jako z toho primárního pozemského hlediska nebo naučeného programového hlediska by se čekalo, že budete toho člověka litovat a budete tím mu vlastně dávat najevo, že vám na něm záleží. Z našeho pohledu je to to nejhorší, co můžete udělat. Takže samozřejmě potom to může vypadat, že my tyto problémy neřešíme, protože neděláme podobné kroky, ale dělali jsme je a taky jsme se to naučili a prostě dneska víme, že toto je cesta, která nikam nevede. To znamená, já pokud energeticky potřebuju pomoc osobě, která se nějak léčí, Honza vám řekne zase ten jeho postoj, ten můj je, že já toho člověka musím energeticky vidět jako zdravýho. Já si ho představuji jako zdravýho. V mojí realitě je ten člověk zdravý. Podle toho s ním potřebuju i jednat. Jo? To znamená, jakmile on padá do té role oběti a říká, co se mi to stalo a podobně, já nemůžu v tomhle dialogu pokračovat a musím ten dialog převést na něco úplně jiného, aby ten člověk dovedl pochopit, že teď každým tím jedním přítomným okamžikem tvoří to, co se bude v jeho samoléčebných schopnostech dít nebo nebude dít. Jo? A to je pro mě zásadní. To znamená, pro někoho to může působit bezohledně. Jo? Na někoho to může působit, že toho člověka nemáte tak rádi. Někdo vás může i odsoudit. Ale z mého pohledu je to jediná cesta, kterou já můžu reálně pomoct. Protože pokud já budu s tím člověkem brečet a budeme si vyprávět o jeho diagnóze a budeme se do toho nořit dál a dál, tak jediné, co se bude dít, je, že ono zůstane v té diagnóze. Já bych se to pokusil ještě praktičtěji přiblížit. Mm-hmm. Jako když přijde můj přítel a řekne mi, nebo příbuzný, nebo kdokoliv a oznámí mi, co si takové, jak si ty tady zmiňovala, tak myslím, že vůbec není od věci mu dát třeba po hlavě, každý, tak už se prober. A ne chodit, ty seš chudáček, no to špatně dopadne. Jako, já vím, že to vypadá, ty si to sama zmínila, není to úplně běžný přístup, ale... Já po hlavky nedávám, no, ale může vlastně... Tou situace, kde kdyby, možná... kdyby to opravdu mohlo zabrat líp, než to, co vlastně potom následuje. Hmm. Pravdou je, že nemoc je pro mě je to informace. Pro mě to je zásadní informace, pokud někdo má nějakou nemoc. A z mého pohledu je dobrý si položit otázku, jaká ta informace to je. A hned sekundárně bych já osobně, jako v té roli té nemocné, se stýkala s lidma, který v žádném případě nebudou řešit moji nemoc, ale budou naopak řešit moje zdraví. Hmm. Takže asi tak. A způsob, jakým ono, samozřejmě ta hra, já to říkám, že ta hra je tak geniální. Že je geniální.
Na první pohled vypadá, že to, jak jsme naučeni celý ten život, že přeci ta nemoc je objektivní, ta realita je objektivní, že ty konflikty se prostě dějí, ta válka se přeci děje, ty to nečteš v těch novinách, že tam přeci válčí a tak. To všechno vypadá tak jako geniálně neprůstřelně, jo, fyzikální zákony a co všechno, ale ve skutečnosti, víte, je třeba se zamyslet nad tím, jak je možný, že ze 100 lidí s naprosto identickou diagnózou prostě se vždycky najde nějaké procento, které se spontánně uzdraví, jo? Nebo jak je možný... V době, kde už vlastně říkají lékaři, že to není možné. Takže je tam jasně vidět, že nějaký jakoby ten statistický charakter, který nám to... Víte co? Co to je pak jako náhoda, si vy můžete říct, jako když řekneme, to je prostě náhoda, na mě padlo špatný číslo nebo dobrý číslo a tak dále, jo. Ale co to je náhoda, kde se jaká děje, kdo s náma jakoby hraje v ty kostky, nebo jak to teda je, jo. Tak je třeba si vědomit, podle mého názoru, že ta náhoda, to je přesně ta dimenze, z které, a teďka to řeknu já nevím, a ty to pak zkusíš přeložit, aby se to dalo, jo, ale náhoda je ta dimenze, z které s námi komunikuje to božské vědomí, jo, protože nám se zdá teďka přeci to, jestli se napiju horkýho čaje a spálím si ústa, protože je horký, to není žádná náhoda, prostě učinil jsem špatný rozhodnutí, jo, ale to, jestli se stane něco jakoby náhodou, nebo to tak to, kde se jako bere ten náhodný charakter? Není to tak, jako já třeba studuji velmi často teorii chaosu, rozumíte, co to je chaos? Jako, co jsou to jako by ty náhody, když zjistíte, že prostě chaos nebo náhoda je vlastně jenom nepoznaný řád nebo nějaký nedostatek informací. Nám se to jenom jeví jako chaotický, protože ještě nerozumíme, protože neznáme ty zákonitosti. A to, proto tomu říkám ta dimenze, ale to skrze jde přiblížit k něčemu, promiň. Ty to teď vysvětlíš. Ne, že to jde přiblížit k něčemu velmi primitivnímu, jo? Jakože když třeba na nás bude někdo mluvit vietnamsky, tak to je chaos. Nerozumíš ani slovo, jo? Protože nejste ještě v té vietnamštině, ale když pochopím koncept té vietnamštiny a toho jazyka, tak příště, když na mě vychrlí úplně stejný jakoby zhluk vět a slov, tak porozumím. A tady vlastně my ještě neznáme klíč. My subjektivně neznáme klíč. Když neznáme klíč, tak nemůžeme úplně rozumět a tudíž říkáme, že to byl osud anebo náhoda. Ale ve chvíli, kdy pochopíme, že ta náhoda je nenáhoda, to znamená, je to nějaký impuls, který nám má zapadnout do té skládačky, kterou my nemusíme ještě celou vidět. My ji zdaleka celou nevidíme, my vždycky vidíme jenom nějakou část nebo nějaký díl, tak se sklidníme a nebudeme pak panikařit, jo? Nebudeme panikařit a svádět to na různé věci kolem, ale pochopíme, že prostě jenom neznáme ještě pravidla této dílčí hry. No a to, že se jako, já si myslím, že to je velice důležitý aspekt z mého pohledu, jako na tu otázku číslo 1. Jo, to je furt první. No, to je furt, ale dívejte, jako podle mě je to velice podstatný si uvědomit jako pro ty, kteří mají jako sklon pro to racionální vysvětlení, jo, že nějakým způsobem prostě v celém tomhle tom prožitku hraje důležitou roli jakoby náhodnost, jakoby random procesy, náhodný, něco se stalo zrovna mně a nikomu jinému se to nestalo, nebo vsadil jsem si a já jsem vyhrál, druhý nevyhrál a tak dále. Jo. A tahle ta nahodilost, jakoby náhodnost, jo, ten, to má obrovský jakoby potenciál jak ve fyzice, tak ve spiritualitě, protože ani fyzika nedokáže odpovědět na to, co by vlastně byla jako opravdu náhoda. Jo. Protože vy, když vezmete kostku a hodíte, padne vám trojka a řeknou, to je náhoda, to je jasný, jenom proto, že neznáme ty parametry jakoby toho hodu. Kdybychom je znali dobře, tak můžeme předpovědět, jako jaký číslo padne, a stejně tak je to prostě ze vším. Proto já říkám, takhle v kvantové fyzice prostě je obrovsky důležitá, jakoby to je jedna z největších záhad, proč
když existuje jakési rozdělení potenciály, možností, že se něco stane, tak proč se realizuje právě tahle ta varianta těch možností, proč se nerealizuje ta druhá, jo? Co to jakoby rozhoduje? A teďka, když se podíváte na spoustu takových těch metod, pro mě, já ne ti dám slovo, jo, těch metod, třeba jak se mluví hodně o kvantovém léčení, víš, jakože se vybrat, se nahrávat podobně, tak podle mě je to právě ta dimenze, přes kterou se dá jakoby přímo jakoby napojovat na ten spirituální aspekt bytí, a to je ta náhoda, jo? Že prostě nějakým způsobem v kvantové fyzice se prostě realizuje náhoda podle jakéhosi rozdělení pravděpodobnosti, ale je to náhoda, jo? Víš? A právě tímto způsobem se dá jakoby ovlivňovat, hele, existuje dokonce spousta výzkumů, kde vědomí jakoby ovlivňuje nahodilý procesy právě jakoby pro racionálně založené lidi to bude znít absurdně, ale jakoby, že soustředěnou pozornosti jako můžeš ovlivňovat třeba to, co na té kostce spadne. A já jsem měl kamaráda, který dokonce, nebo dají se i vyvinout jakoby metody měření vlastně vaší schopnosti koncentrace právě tím, že se pokusíte například předpovědět hod kostkou, jo? Že si, a myslím, že je spousta lidí, kteří tyto metody jako skutečně používají, jo? Že si řeknete, tak zkusím teď na jaký úrovni vybruje moje vědomí, jo? Tak vezmu kostku, řeknu, teď padne trojka, pak šestka, jde. A hodíte si a uvidíte, jestli to jako... Jestli to sedí. Jestli to sedí a uvidíte, že častokrát se dostanete do situace, kdy si řeknete, no, to přeci není možný, jo? Zaspadlo to, co jsem jako předpověděl. A když se pak všimnete, jo, právě v tom vědomém životě, že procházíte tím dnem, tou realitou, a na hodiny se podíváte, když je přesně 13.13, jo, nebo 13.00, nebo prostě vás něco napadne a objeví se to před vámi, najednou zjistíte, že tyto náhody jako přestanou být tak úplně náhody. Jo? Proto na tom tak jako trvám. Si myslím, že to jakoby, že ta nahodilost, nebo ta náhoda hraje opravdu klíčovou roli v tom chápání toho propojení mezi spiritualitou a jako objektivní realitou. Že to je právě to, co v nás vytváří takovou tu iluzi toho, že to je jako skutečný. No. Tak. Já jsem to tak, už jsem to přehnal, vy tak si ztratila nic. Ne, ale můžeme zůstat u té první otázky. To by nám nikdo neodpustil. To máš. Tak, já vyberu třeba tady tu. Jak se smířit s trvalými následky u syna po operaci? Z fotbalisty je vozíčkář. Velice těžká otázka, to je jasný. Z jednoho úhlu pohledu. Hmm. A z tvého? No, jasně, hele, to je tady třeba zase zopakovat s velkým respektem, prostě s naprostou pokorou. Jsou životní situace, které jsou opravdu jako... Složitý, nepředstavitelně těžký. Jasně. Na druhou stranu, prostě my jsme to tady probírali posledně. Hele, ta situace, kterou jako jenom tak znova připomenu, jo, třeba může se někdo z nás dostat do situace, kdy mu třeba odejde někdo blízký. Jo? A teďka... V tým už jsme oba byli. Jasně, no. A teďka dá se prostě jako prožívat tu situaci, truchly, trápit se, to je přirozený, všechno to jako vůbec nespochybňuje, ale na druhou stranu si každý z nás může uvědomit, že dřív či později stejně jako tu situaci překonám a jednou budu zase, jak bych řekl, uzdraven a žít jakoby zase normálně s tím, že si na toho, kdo odešel, s láskou vzpomenu, ale nevyvolává to ve mně... Ty narážíš zase na zkrácení intervalu. Přesně. Je to tak, no. Protože... No. Tak počkej, jenom to doplň, aby jsem to, kdyby náhodou to někdo, víš, jako, že... A v tom okamžiku, když si uvědomím, že jedno přijde doba, kdy zase se s tím vším vyrovnám, tak se ukáže, že prostě žádný jiný vlastně řešení není. Že už pak je to otázka, jestli hodlám v tom stavu
sebe trýznění zůstat, jo, a já v něm nějaký čas stejně asi pobudu vždycky, ale jenom je otázka, jak dlouho v něm chci zůstat. A to, jak dlouho vlastně pak už záleží, tak jako docela jako na každém z nás. Jo? Někdo chce zůstat celý život, někdo to třeba i nepřežije, jako partneři, který spolu žijou hodně, když jeden odejde i ten druhý. Taky řešení, jasně, ale... A nebo druhý řešení je prostě uvědomit si, že jednou to překonám, no tak proč bych to měl překonávat za rok, když to můžu překonat za měsíc nebo za týden, takhle. No. A s tím, s tou otázkou, co ty si četla o tom synovi, jo, tak je to jako podobně těžká jako situace, ale zase, jo, co mě přináší, co přináší tomu synovi, proč se to stalo a jak dlouho se hodlám ještě třeba trápit tím, nebo jestli... Pojďme tu situaci přijmout taková, jaká je, protože takhle to vypadá, že se s ním nic dělat nedá. Otázka je, jestli to tak opravdu je, že se s tím nic jako dělat nedá. Když se chce, tak jako třeba by se... To už je zase jiná otázka, že jo? No, ale jako pojďme to překonat prostě v co nejkratším čase, protože tím se uzdravíme a možná se nám pak otevřou možnosti řešení. Už když vezmeme pozemský pohled, úplně jednoduchý pozemský pohled, kterému by se dalo říkat nevědomí, opět v uvozovkách, tak je jasný, že každý by se na tuhle situaci podíval jinak. Někdo, kdo třeba o dítě přišel, by byl šťastný, že má syna na vozíku. Někdo, kdo nemá vůbec děti, by mohl být taky rád, že by měl alespoň dítě na vozíku. I takové lidi znám. Někdo, kdo měl syna, který kypěl zdravím a hrál fotbal a teď je na vozíku, tak samozřejmě z tohoto pohledu je zdrcen, je nešťasten. Otázkou je, když se i podíváme na ty různé úhly pohledu, co je cesta ven. Cesta ven není, jak už tady Honza naznačil, zůstat v tom nastavení role oběti a v tom nastavení toho sebetrýznění a sebedestrukce. Protože ve chvíli, kdy vy jste v tomto mentálním nastavení, tak synovi nepomůžete, ani syn si nepomůže, pokud v něm ještě je. Druhá věc je, že se můžou zhroutit veškeré vaše aspekty vnějšího světa z ostatních jakoby zón. To znamená, pokud samozřejmě se člověk trýzní, nebo si dává pocit viny, nebo má pocit, že mohl něco změnit, nebo udělat jinak, nebo nějak líp zasáhnout, a neustále je v tomto programu, tak jeho přítomná realita je tato. A pokud jeho přítomná realita má být tato, tak se jí všechno přiblíží, protože ta bolest, ta emoce je tak intenzivní, je to vlastně nosič té energie. A pokud ta bolest je intenzivní, tak se dostanete do fáze, kdy vlastně intenzivně do vašeho života nenápadně přitahujete aspekty energetického rázu, které jsou o tomto pocitu. To znamená věci, z kterých budete nešťastní. Překvapení, rozbolavění a nikam jinam to nemůže vést. To nelze. Takže, jak říká Honza, s pokorou a respektem já bych opustila tuto sebedestruktivní věc. Pokud chcete, nebo já bych chtěla synovi pomoct způsobem, že bych se snažila mu vysvětlit ten můj náhled na věc. Smýšlela bych o něm jako o člověku, který je plný života, protože si myslím, že dneska spousta lidí, kteří byť si myslí, že jejich život v uvozovkách končí, tak dokáží neskutečné věci, pokud v sobě probudí znova ten maják, že jo, ten svůj plamen. A to je jediná cesta, která může vést k nějakému posunu nebo uzdravení. Jo. To znamená přestat o sobě smýšlet jako o někom, kdo je nedostatečný, komu něco nikdy už nepůjde a kdo jakoby skončil a začít se na to dívat opravdu z úplně jiný jako zóny. To je jediná cesta. Přesně a rozhodně bych doporučil přečíst si knihy Klementa Skubyho a podobně. Jo. Klement Kuby je na tohle opravdu úžasný příběh, určitě ho znáte, hodně o něm mluví Jarda Dušek. A najděte si to na internetu a je to člověk, na kterým vlastně zlámalo hůl asi 40 lékařů, mám pocit. A s přerušenou míchou ten člověk chodí. A do dneška tomu jako nevěřej, i když chodí, i když ho rentgenujou. To bylo až legrační, jak někde vlastně vyprávěl, že už když chodil
a byl u toho lékaře, který ho znova zrenginoval a viděl, že ta mícha tam prostě není, tak řekl, ale vy nemůžete chodit. A on stál a chodil a on řekl, ne, vy nechodíte. A on na něj říkal, schodbe, ale já chodím. A říkal, ne, to není možný. Takže to naše přesvědčení, že něco není možný, nás dostane až do absurdních situací. Ale ještě jednou k tomu tématu, opravdu zkuste to jinak. Zkuste to z té pozice toho života a ne z pozice jako takový té odcházející radosti. No, já bych tomu možná doplnil takovou jako technickou, jo, poznámku, když si podle mě to jako velice, my jsme tady o tom taky posledně mluvili, představte si, že máte počítač, jako byl průvodce po galaxii, jestli znáš, víš, ne? Tak tam se strojili ten největší počítač prostě z galaxii miliardy let, počítal smysl života a vypočítal těch 42, že jo? Tak si představte, že máte takovýhle důležitý úkol, jo? Někdo vám dal k dispozici vaše tělo, nebo ten počítač, jo? Někdo vám dal k dispozici počítač. Ten teďka, zdroj. No, a vy teďka máte ten obrovský, úžasný počítač k dispozici a chcete od něj odpověď, která vás nějakým způsobem prostě vás posune, pomůže vám ta a teďka. Začnete do toho počítače nahrávat programy, třeba kolik je 0 děleno 0, jo, nebo kolik je 1 plus 1 minus 1 plus 1, no, ne, prostě programy, které se zacyklí a poběží pořád v cyklu. A když tam budete nahrávat další a další programy, které nemají žádného řešení, když se nemohou zastavit, jo, tak po chvíli se vám stane, že ten počítač nebude počítat nic jiného než tyhle ty problémy, které vyřešit nelze a nezbude mu žádná kapacita na řešení těch skutečně fundamentálních otázek. A to je přesně to, co my děláme právě s tím mentálním nastavením. My řešíme problémy, proč ten soused je takovej blbec. No prostě to je otázka, kterou já mohu řešit od rána do večera, ale k žádnému řešení se nikdy nedojde. Nebo proč mě se stalo tohleto, co se mně stalo. No, jako, jak to chcem jako vyřešit? Už se to stalo a už se to neodestane nějakým způsobem. Stalo se to prostě tak, jako, jestli náhodou není lepší čas to přijmout. To přijmout a posunout se dál. Přesně. Víte, o tom nahrávání těch myšlenkových konstruktů, těch programů, schéma, o tom je vlastně celá, jako, o tom je život každého z nás, jakože čím méně máme zaneřáděnou mysl těmi nekonvergujícími algoritmy nebo algoritmy, které se nemohou dopracovat žádnému rozumnému výsledku, proč se otepluje planeta. Můžeme diskutovat 10 let? Co s tím budeme dělat teďka? Tohle, já neříkám, že by nikdo neměl jako něco dělat jako proti oteplování planety, ale pojďme dělat to, co mohu udělat. Já mohu udělat jít sázet stromy, přeci, když to je nádherný, tak já se... Nebo víte, třeba nedávno jsem přemýšlel si, promiň, můžu, že jsou problémy jako, že včely, víš, mají ty nemoce a takhle, je jako... Včelstve, no jasně, ubývá včelstve. A já jsem si říkal, jestli já bych neměl začít pěstovat včely, abych tomu pomohl. A pak jsem si říkal, no teď přeci to je stejně hloupá jako nápad, jako já bych možná včely pěstovat mohl, ale... Asi by mi chcípli, že jsem furt v laboratoři, víš, taky, ale říkal jsem já přesně... Řekni to, furt v laboratoři. No, jasně, ale... Honza je buď v laboratoři, ale, nebo no, s náma někde, no, ale pořád pracuje. No, ale počkej, hele, ale pak jsem si řekl, jak já krásně můžu pomoct včelám, prostě budu na zahrádce pěstovat co nejvíc rostlin, které mají ty včely rádi. Víš, jako je tam, my tam máme některý... kytky, já si nepamatuju blanička, jako je zná, který jsou obalený včelama, jako na jaře, v létě, pořád, jo. Víš, tak neseka třeba zahradu, víte, ten anglický trávník, kam prostě, když tam nic nekvete, neroste, no tak ta včelka nemá, rozumíte, třeba jenom to, nechat si na zahradě aspoň část zahrady zarůst jako lučním kvítím, jo, no tak včely budou nadšený, jako aspoň pár jich. Ale budou, ono no. Je to vlastně podobný urgentní medicíně, jo. Přesně. Když jde někomu o život, tak prostě se v tu chvíli, když to řeknu, jak to je, zavolá sanitka, když jde o urgentní problém nebo vrtulník a řeší se, aby ten člověk zůstal naživu.
nikdo přece neřeší v tu chvíli, proč se to stalo, kdo to zavinil, jak to udělal. Řeší se to, aby ten člověk přežil. Ve chvíli, a to je možná dobrý přirovnání, no, to posuďte vy, kdy se jakoby nejde o tak vážnou věc, tedy nejde o život, ale třeba plácnu, má člověk ekzém, jo, nebo kašel, nějaký normální kašel, tak je ten člověk schopen zaobírat se, proč, jak dlouho, co, místo, aby jakoby mentálně pracoval na tom, že už to tak není. Teďko nejsem u toho kašle, ale jsem u těch našich myšlenek. Ve chvíli, kdy neřešíte nějaký zásadní problém, který vás donutí zapnout tu urgentní část té vaší mysli a toho podvědomí, tak se prostě hrabeme v hnoji. To znamená, řešíte spoustu nesmyslů, dáváte pozornost problémům, dáváte pozornost věcem, které se vás vůbec netýkají, anebo pokud, tak je nemůžete změnit a nemáte čas vůbec aktualizovat ten svůj software, starat se o svoji mentální čistotu. A je zajímavý, jak denně si všichni čistíme zuby a jak si každý utírá zadek, když jde na WC, ale jak málo lidí každý den se stará o to, aby mentálně byl v klidu a v pořádku. Jo? To jsou návyky, které by v tom životě měly být úplně stejně, jakoby zajeté, ale zkrátka nejsou, protože nás k tomu nikdo nevede. No já bych tě možná opravdu si tě můžu skočit o to, určitě. Že ty mentální návyky, o kterých ty myslí, jsou naprosto primární. Naopak, ty musí být úplně první, protože zuby si čistíš kvůli tomu, aby si byla mentálně v pohodě, víš? Takže ty mentální jako jsou naprosto nadřazený tomu vytírání, jak se říká. Ale vesměs na ně lidi nemají vůbec čas anebo dávají prioritu úplně něčemu jinému. Takže to byla další otázka. Já vám zajímalo, jestli určitě není ani pro mě, ani pro tebe jako exkluzivně, ale je taková jako zajímavá praktická. Daniela se ptá, co dělat, když mi vzdálenější rodina si nerozumí, nerespektuje můj postoj. Když si stojím za svým, vytvářím protitle. Když ustoupím, necítím se dobře. Neumím se s ustoupením smířit. Jsou to malichernosti, které se neustále opakují. Chtěla bych, kdybych se přizpůsobila, aby mě to nerozhodilo. Chtěla bych, kdyby se přizpůsobili asi, aby mě to nerozhodilo. No, hele, to je krásná klasická otázka. Klasická. Klasická. Jakože my bychom chtěli, aby oni se přizpůsobili, oni by chtěli, aby jsme se přizpůsobili my. Expectation, očekávání, že to je problém očekávání. Jako určitě, jako z mého pohledu na tohle je fakt škoda energie. Jo, to znamená, z mého pohledu si každý může myslet, a nějakým způsobem říkat, co chce. Jo, já jsem v tomto nastavená tak, že to je každého věc. A vy nejste vůbec povinni s tím souhlasit, nejste povinni, když se vám to nelíbí, to přijímat, nebo to omlouvat, nebo se s tím nějakým způsobem snažit jako zžít, ale to právo toho svýho názoru a nastavení má každý jeden člověk. Ve chvíli, kdy přestaneme mít očekávání a buď lidi bezpodmínečně přijmeme, anebo nějakým způsobem je přijmeme méně v tom smyslu, že s nimi budeme trávit méně času, tak se nám otevře úplně jiný svět, protože vy nebudete připraveni jakoby se drát o tu svou pravdu, která je stejně jako fikce. Jo? Každý jeden člověk z jeho úhlu pohledu má jinou pravdu. Jo? Já můžu tvrdit, že nevím, že hadi jsou fajn. Člověk, který ho uštul had, může tvrdit, že jsou životu nebezpeční. Člověk, který hady chytá a nějakým způsobem s nima nakládá, tak může tvrdit, že to je pochoutka. Každý člověk na toho hada může mít úplně jiný názor a my se můžeme střetnout a hádat se tam teda až do večera, jo? Protože já budu říkat, že se hadu nebojím, nemám tu zkušenost a nevytvářím si ji. Někdo bude říkat, ne, mě šlo o život. Rozumíte? A
teď tam jako budeme stát a budeme se vzájemně teda snažit si uznat aspoň nějaký teda díl, hejbat s tím vlastním přesvědčením, teď budeme jako diskutovat vlastně o něčem, co nemá východisko. No, ale já bych tě doplnil, jestli můžu. No, no. Víš co, jak jsi říkala moc krásně, jako že každý má svou pravdu, jo, ale na to ti ještě může někdo říct, no ale neříkej mi, když jsou přesně nějaký jasný pravdy, absolutní, že, jako, že když vezmu ten hrnek, rozbiju ho, tak už bude rozbitý, nikdy se nesloží zpátky a tak dále. Víš, tam je třeba ze vší pokorou a jako zpřímně uvědomit si, jo, že jsou to samozřejmě těžké situace, ale přijmutí to, co ty říkáš, že vlastně ty pravdy, víte, ani u těch nejzákladnějších pravd vlastně nějaká jakoby jistota. Není. To není. To, že se vám prostě většina hrnků, co jste kdy v životě rozbili, už nikdy nesložila, jako nemusí nutně znamenat, že to prostě že to nejde. Není, jo? Rozumíte, jo? Tak já jsem ti skočil do řečku. Ne, to je krásný. Hele, ještě jsem chtěl, tady si tě můžu doplnit, když už to tady takhle mě to slovo hezky předala, jo? Že já jsem se všiml například, to, co ty popisuješ, je teda velice jako důležitý, jste zpátky k té rodině, jako zase, hele, no vůbec to není jednoduchý, já tomu rozumím dokonale, protože jo. Každý z nás tohle přeci musí prožívat dnes a denně, jo? Já mám svůj názor, já to vidím, jak to, že oni to neví, co to říkají, víš, jako pořád, jo, ale já vám řeknu poslední jakou zkušenost, kterou mám prostě z řízení projektu, jo. Že prostě čím víc, jo, se v nějaké skupině, ať už v rodině, nebo třeba ve firmě, nebo v cokoliv, čím víc vy dokážete prostě svoje názory posuzovat úplně stejnou optikou jako názory těch ostatních. Prostě je, můj názor je jeden z mnoha, jo. Já vidím, ten má názor na to nějaký, ten má a já mám nějaký názor, ale prostě já jsem jeden z těch názorů, jo. A naučíte se, pokoušíte se pochopit, že to, že on má takovýhle názor, nebo to, že říká to, co říká, má nějaký jeho důvod, který já nemusím vidět, prostě, protože ano. Já rozumím svýmu světu, jo, a nějakým způsobem rozumím asi i světu toho, co vyslel ten názor, ale jenom do nějaký malý míry. Já nemůžu vědět ty souvislosti všechny, které ho vedou k tomu, že vyslel tento. Tak já se pak podívám a pokusím se extrapolovat, kam doved by asi třeba tu firmu, rodinu nebo cokoliv, ten jeho názor a ten svůj názor, a když je posoudím naprosto neutrálně, jo, tak to je jediná cesta, jak vlastně dospět k nejlepšímu rozhodnutí. No. Víš, a bezkonfliktnímu prostě, on říká, je to v rozporu s mým názorem, ale co když má pravdu, že ví něco, co já nevím a tak dále. Jo. Prostě naučit se posuzovat svůj vlastní postoj stejně neutrálně, jako posuzuju ty ostatní nezaujatě, jo. Tak to je podle mě cesta do ráje, já jsem se vším prostě. Že čím víc to v nějaké jakékoliv komunitě je uplatňován takovýhle princip jakoby přátelské komunikace, kdy nikdo prostě nebazíre na tom, že a neútočí. No, ředitel ten to přeci musí vždycky rozhodnout, nebo ten nemá vždycky problém. Když se prostě naučí lidi posuzovat vzájemnou komunikaci jakoby s úmyslem najít to nejlepší řešení pro společný cíl, protože i rodina má svůj společný cíl, jo, a co to je, že jo, no tak jestliže někdo říká, že teď si nebudu vymyslet, vždycky napadnou nějaký příliš extrémní jako příklady, jo, ale prostě jsem se všiml, že čím víc dokážu posuzovat názory kohokoliv nezávisle s tím, že nikdo z nás nemůže vidět do hlavy tomu druhému a on třeba říká blbost, třeba to je březe, ale každý k tomu má dobrý důvod. Jo. Takže jsem chtěl říct, že jako to je cesta v té rodině, jo? Jako zase s velkou pokorou, úctou a tak dále. Je to samozřejmě těžké, jo? Když jste v rodině, v situaci, kde prostě vás považuju, helejte, já vím, o čem mluvím, když vás považuju za černou ovci a zase zblázním, prostě co to povídáš za nesmysle, že jo, a tak dále.
Takže já moc dobře taky vím, co to je, ale je třeba, podle mého názoru, třeba za mě řešení prostě vždycky je to, jako nebrat to jako, jak si ty říkala tady, oběť, jo, osobně a cokoliv, a prostě hledat v těch druhých jako příčiny těch jejich názorů, který bývá jenom většinou v tom, že já prostě nemůžu vidět ty souvislosti, které je vedou k tomu, a prostě říkají, snaží se vyjádřit svůj názor se vším asi s nejlepším možným úmyslem, jaký. Já když jsem jako malá holka třeba inklinovala k nějakému odsudku, třeba někdo byl steklej, někde já jsem řekla, teda ten je steklej, tak děda vždycky jenom řekl, ale nejsi v jeho botách, nechodila z jeho botách. To je docela známý takový úsloví. A je v něm vlastně všechno. Protože my opravdu nevíme, co ten člověk má za sebou, co jeho názor formovalo, jakou má zkušenost, co tím sleduje. Neznáme jeho záměr, i když se můžeme stokrát říkat, že ho známe. Takže já dneska, když jsem v konfliktní situaci, nebo která se tak může jevit, to znamená, někdo má potřebu nějakým způsobem se tak zachovat, tak já už se jako odhmotním z té situace a rovnou si pokládám otázku, co může toho člověka k tomuto jednání vést. A je to zajímavá hra, můžete si takhle hrát jakoby na detektiva, to jsem učila děti. A u Páji to teda krásně funguje, já jsem tady minule vyprávěla příběh s lidma u kočárku, takže věřím, že si to pamatujete a opravdu to funguje. Když zkrátka vidí konfliktní situaci, tak buď můžete si hrát na detektiva, vy dospělí, a přemýšlet, co zhruba zatím může být, že ten člověk si to myslí, nebo že to říká. No a nebo můžete se snažit si toho člověka představovat v situaci, která by se vám líbila, a energeticky to podpořit. Jo, to je na vás. To je úžasné. Já jsem k tomu ještě chtěla něco doplnit, ale už to bylo na mě moc, tak jsem to trošku pozapomněl. Ale jo, já už jen ty jsi říkala. Co říkal tvůj děda, jo, že ne, aby si se snažila vyhýbat posuzování ostatních lidí, že si nikdy nemohla nechodit v jejich botách. Jo. Já si myslím rád, že z hlediska jakoby napojení na zdroj, jo, na intuici, na svou tvořivost, je to nejhorší, prostě, co kdo z nás může udělat, někoho nebo něco jakkoliv posuzovat. Já to jsem se všiml, že je nejhorší energetická bariéra za svých pár let, co jsem na tomhle světě, jo. Tak jsem se všiml, že nejhorší chyba prostě, co jsem kdy já udělal, vždycky vyplývala z toho, že jsem někoho nebo situaci, víš, ale hlavně teda někoho jakoby posuzoval nebo odsuzoval nebo tak, no, jo. To je nejhorší. To je zajímavý, ale fakt tohle bych řekl, že možná je to ta nejhorší věc, co může člověk dělat. Já jsem jednu tuhle situaci psala do mojí knížky Maja k srdci. Ještě krás ty horší. Řekni. Jak jsou ty, víš, že desater. Jo, jo, takhle. Ještě horší. Ne, nejhorší je podle mě posuzovat. Je, no, protože já si pamatuju ten příběh jako dneska, já už řeknu půl minuty. My jsme byli v rovníkové Africe a jeli jsme takovým minibusem, bylo to v rámci charitativní mise, kdy se tam stavěla prostě škola v jedné vesnici, a běžela za náma banda klučíků. Byly bosy, bylo 40 stupňů a běželi 2 kilometry za tím minibusem. A vesměs to bylo tak, z mých předchozích zkušeností, že když takhle běželi, tak pak loudili. To znamená, přiběhli a chtěli třeba propisku nebo kapesníčky, něco, co tam vůbec jako nemají, a pro ně je to ohromný výměnný artikl za něco třeba, co chtějí a tak. A já jsem o tom byla naprosto přesvědčená, rovnou jsem si říkala, ty klučíci budou loudit, už jsem si tak jako připravovala ty věci. No a my jsme zastavili a vystoupili jsme z toho autobusu a něco jsme tam řešili, za chvíli teda doběhl první, druhý, třetí, byli udýchaný, tam tak stáli. A já už jsem jako měla ty věci a skoro jsem se jala jim je rozdávat. A teďko plynulou angličtinou, tím mě úplně dostal, ten jeden kluk spustil a vlastně nám poděkoval za to, že jsme tam přijeli a že stavíme tu školu. Nic nechtěl. A já jsem se ptala, proč teda za náma tak dlouho běželi, a on řekl, že poděkovat. A mně došlo, jak to byl obrovský omyl. Já si dneska ten pocit pamatuju, jako kdyby to bylo teď. Ta hanba, jo. A hlavně to nepochopení té situace,
A to, jak člověk dovede si udělat úsudek, já jsem byla skálo pevně přesvědčená, že to je takhle. A nebylo to tak, bylo to úplně jinak a odvinul se pak z toho nádherný příběh, to znamená, vy, kteří máte moji knížku Má jak srdce, nebo si ji teprve budete číst, tak ho nebudu tady říkat, abych to neprozradila. Ale chci prostě říct, že... Chtěla prozradit, že tam krásná předmluva. Je tam krásná předmluva v té knize, kterou napsal tady Honza Rad. Takže kdybyste chtěli číst předmluvu, které úplně nemusíte rozumět, ne je krásná, tak ji psal tady Honza. A chtěla jsem jenom říct, že opravdu to odsuzování v nás je. A zkuste si jenom jeden jediný den zapsat, vemte si papír a tušku, a když vás o někom něco napadne, takový to, ten je tlustej, ten by měl říct tohle, co to říká, ta je hloupa. Jenom si to takhle, jenom čárku. Nemusíte to rozepisovat a takhle se na to na konci dne podívejte. A možná pochopíte, proč vaše energie nefunguje z vašeho pohledu tak, jak by měla. A pak zkuste na každý takovýhle odsudek ho zkusit, když vás už to napadne, když už vás to napadne, tak ho otočit, jo. Ten je tlustej, protože má k tomu nějaký důvod, třeba něco kompenzuje, o kterém já něco o kterém já nevím. A je úžasný, že ten člověk se jakoby obětuje, třeba aby demonstroval nám ostatním něco, já nevím, co samozřejmě. Co mi nechcem. A třeba, rozumíte, pro někoho to může být přesně naopak, jako hele, ten je hubenej, co asi má za prvý. Ale cokoliv, prostě já si myslím, že to jsme narazili na velice, podle mě, jako sice triviální téma, ale možná jedno z těch nejdůležitějších, jako ano. Posuzování těch ostatních, jako optikou toho, jak, jako... Jak vypadají, jak co říkají, no, co si myslejí. Hlavně je to moje optika, jo, je to moje optika a já můžu prostě posuzovat ty ostatní, ale každý má svoji vlastní optiku a každý to samozřejmě vidí jinak, ale to, že já vlastně svojí optikou deformuju to, co jako tam venku vidím, tak obrovsky škodím sám sebe. A navíc, když vy si uvědomíte, jo, že vy sám sebe vidět nemůžete a vidíte je jenom prostřednictvím těch lidí, kteří jsou kolem vás, tak vy vlastně to, že se na někoho díváte, jak se díváte sám na sebe, vždycky to tak je. A proto říkám, i ta otázka týkající se té rodiny, jo. Rodinné příslušníky jste si tak nějak jako vybrali. Jo? Takže oni právě naopak vám reflektují s tou největší láskou a to, co potřebujete vidět nejvíc. Jo? Od toho právě jsou ty rodinní příslušníky. A nemusí se vám to líbit, to je jasný. Může vás to právě vést k tomu, že to dělat nebudete. Přesně tak. Tak, teď čteš ty, vyber si. No dobře, tak já teď čti ty, ne? Nebo já tak dobře. Jak se zachovat? Hele, to je nějaký dobrá, ta se ti bude líbit. Jo. Jak se zachovat, když daná dcera mi odpoví hrubě? Vypadá to, že nikdy nesmím říci ani vlastní názor. Dost niterně její chování zasáhne a rozpláče se. To já taky dokonale rozumím. Tak povídej, ty máš dceru. No. Ale, já taky, ale jsou jí za pár dní tři. Tak. Jo, tří budou teďka, no úžasný. Ale to je taky velice běžná situace a velice těžká. Jako já taky sám z vlastní zkušenosti prostě pozoruju jeden aspekt a to je sice jakoby střetu ženských energií jako v rodině. Jo, a o tom ty, jako to bych řekl, že bude určitě... Jako ty budeš na to asi lepší expert, jo? Na ženský jako energie, myslím, jako generační, jo? Že jako pozoruju zajímavý střety v naší rodině jako ženských generací. Jo? A vždycky je tam nějaký spojení jako ob generací, jo? Že moje babička mnohem líp si jako rozuměla s mojí manželkou, jo, víš, a víš, jak to vždycky jako kdyby to bylo překřížení. No, takže... Hele, ale to, co jsme tady vlastně doteďka vlastně říkali, jo, tak je vlastně odpověď na tuto otázku, jo, protože zase stejná záležitost. Jako dcera odpoví hrubě a asi to taky jako dokáže představit. Někdy to opravdu bolí, chápu to. Jo. Ale i zase, i teď se, ale i v tomto okamžiku
se dá použít všechno, co jsme doteď jako říkali o tom, že vy pozorujete nějakou situaci, někdo vyslovuje něco hrubého, což má k tomu nějaký důvod, který může i vyplývat z jeho nedostatečného vědomého stavu v tom okamžiku. Nebyl prostě při vědomém stavu, tak řekl nějakou s prominutím ptákovinu, jo? Nesplnil vaše očekávání. No, přesně tak, ale je to zase podle mě jako vždycky příležitost k konfrontování sama sebe. A hele, někdo se ptal na to, jak se změní ta realita. Já jsem přesvědčen a sám to zažívám, že v okamžiku, kdy vy dokážete reflektovat a jako tu situaci, kdy ji dokážete pochopit, tak se vám ty situace, frekvence těch situací se sníží. Bude opravdu snižovat, protože už tu zkoušku procházet pořád dokola nepotřebujete, když už ji zvládáte. Takhle bych taky řekl. Já mám vyzkoušeno, a to v mnoha a v mnoha podobách, že když je člověk zkrátka popůzený chováním nějaké osoby a nechá se vtáhnout do té jeho energie, tak z toho nikdy nevzejde nic dobrýho. Já tvrdím, že to, co dáte, to se vám vrací. Ne od té dané osoby, ale energeticky. To znamená, pokud vás někdo třeba urazí, naštve a tak dále, a vy mu odpovíte jako stejnou mincí, tak vaše energie nemohla žádným způsobem se nikam kultivovat. Pokud vy zaujmete takovej ten postoj, kdy se litujete a kdy brečíte a kdy vás to mrzí, pak mu to vyčítáte, on se může pak sebe vyčítat a tak dále, tak to taky nikam nevede. Z mýho pohledu je opravdu dobrý se nad to povznést. A tím neříkám nechat se urážet anebo nechat srážet jakoby svoje sebevědomí nebo si nechat vědomě ubližovat. Ale v tom smyslu, že pokud tam vznikne nějaká energetická disproporce, která se ukáže v tom, že vy se třeba zeptáte, hele, tě, kdy přijedeš, ale no, prosím tě, teď nemám čas, aby už jo, tak ty pořád nemáš čas a ono to většinou naskočí velmi rychle, ten program, tak pokud vy dokážete při první disbalanci, já se to snažím velmi jemně už detekovat, se zastavit a říct třeba jenom s úsměvem, ty hele, vy nemusíte vůbec poukazovat tomu člověku na to, co se vám nelíbí, to nikam nevede. Vy můžete třeba říct jenom, ty hele, teď někdo zvoní, asi přišel pošťák, jo. A rozloučit se a říct třeba zavolám zítra. Tak tím, ono to může vypadat jako, že odejdu z konfliktu nebo že před ním unikám, ale z mého pohledu je to nejrychlejší cesta, která vám zafunguje v tom smyslu, že druhý den nebo třetí, když si zavoláte, tak k tomu to nedojde. Když vy dokážete to nechat být, to je jedno jakým způsobem, jestli dokážete ten dialog odvést někam jinam, je otázkou, protože když ten člověk je v tomto energetickém nastavení nebo v této vibraci, tak většinou, když se snažíte změnit téma, tak on bývá někdy i agresivní, jo, nebo útočný, nebo řekne, teď s tebou mluvím o něčem jiném, takže ono tudy většinou cesta nevede, ale vy můžete krásně tu svou pozornost stáhnout, nebabrat se v tom, proč mi to řekla, proč to udělala, protože ona to sama nemusí ani vědět, jo, a nebo to nechtěla říct vám, chtěla si jen ulevit a vy jste zrovna zavolal, tak to zkrátka je. A vy se můžete od toho odpoutat, jak už jsme o tom mluvili. Není mrat se v těch proč, co, jak, protože to nedonímráte. Jo? A můžete z toho stáhnout pozornost, začít se věnovat něčemu, co vám dělá radost, co vás baví a nechat to být. A uvidíte, že když si zavoláte druhý den nebo třetí den a uděláte to párkrát nenásilně si jenom řeknete, že vůbec do toho to nepůjdete. Nesmí to být s tou energetickou tečkou, kdy ten druhý jako pochopí, že jste se naštvali. To nepomůže, to je jenom jako, jo. Ale pokud vy to pochopíte a přijmete to, ano, ona teď z nějakého důvodu se chce chovat takto, já s tím nemám ale nic společného, a normálně dovedete z laskavostí jí pochválit za něco jiného, ocenit jí za něco jiného, nabídnout nějaké setkání, tak, nebo se rozloučit. Tak to je mistrovství, ale je to jednoduché. Já se to snažím dělat každým jednou. To je úžasná záležitost, kdy ten člověk nemá pocit viny, že se vás nějak dotknul, vy jste mu nepředali energeticky to, že vy jste naštvaný a on by se měl teda stydět. On si potom sám, a věřte, že mnohem lépe
uvědomí, bude-li chtít, jestli se mohl nebo nemohl zachovat jinak, ale nebude tam mít takový ten dozvuk toho vašeho naštvání a vy normálně, elegantně opustíte tu situaci, dáte pozornost něčemu laskavému, radostnému, krásnému a za den, za dva ta situace, která se vám jevila jako těžká, složitá, bude úplně jiná. Hele, mě napadlo, jestli můžu tě k tomu, mě napadlo takový přirovnání. Představte si, že jdete po relativně tenkým ledě, jo, se svýma jako spolu souputníkama, jo, manželka tam, brácha, nebo kdokoliv, rozumíte. Teďka někdo z nich, jo, řekne něco takového, co tady prostě, které vás donutí, jak tady bylo napsáno, že pak jako pláčete, jo, třeba ta paní tam píše, jo. Co to je plakat? To je lítost způsobená rolí oběti, jako víte. Sebelítost. A já tomu jako rozumím, se všem chápu, ale to je ten program, co tady banka říká, který jako nikam nevede. Vy se můžete litovat, stejně jak můžete se utápět, se vetrýzit v tom, že odešel někdo z těch příbuzných, jak jsme tady probírali, nebo tak, ale sebelítost zase, jako té role oběti. Tak si to představte, jak jdete po tom ledě, ta parta těch lidí, kteří hrají tu životní hru, a teďka někdo něco řekne, to znamená toho, co toho druhého donutí, že vezme jakoby tyč a proboří ten led tam, kde ten stojí, ten, co se pak lituje, a ten se spadne do té hlubiny sebelítosti. Jo. Jenže ten, jak ty jsi to popisoval, než tam spadne, tak ještě stačí štěknout něco zpátky a prokopne tenhle pod tím, co, a spadnou tam oba, že oba jsou pak v té sebelítosti a to rozumíte. A pak ten, kdo první jako vyplave, jak znamená, že se jako dokázal už týst a řekne, tak promiň, no, tak já jsem to, víš, takhle, jo, takže... Ne, ale to je krásný, nebo může ten první tenhle poškodit a ten druhý poodstoupit a jít pro vás, že jo? Ano, přesně, to jsem, je jako... že jo, to jsme vymysleli krásný přirovnání, že jo, protože není nutný, teda, když někdo mě prorazil ten led, že padám, takže musím nutně všechny ty ostatní, ale já dokonce ten pád můžu zastavit tím, že se, aha, tak ale tak dobře, no, nemusím se litovat teďka zrovna, chápu to, jako má to tendenci ublížit, ale zase teďka chvilku můžu sice se plácat v tom bahně pod tím ledem, anebo tam ani nemusím. Ne, opravdu jako, když by to šlo úplně zjednodušit, ta volba je vždycky na vás. Buď se zkrátka necháte otrávit a necháte si pouštět žilou, no, anebo zkrátka řeknete, že ne a pochopíte, že ten druhý má toho jedu přetlak a chce ho někam dát, jo, on to může dělat nevědomě, ono potřebuje někam dát, má ho nadbytek a vy jste po ruce. A jsme teďka, no, promiň, jenom jsem chtěl říct, že k tomu přirovnání, ten led totiž, my máme na zažito a my si myslíme, že to je objektivní nutnost, že když ten led praskne, tak vy musíte zahučet do té studené chladné vody sebelítosti, ale ono tak právě není. Jako ten led praskne a vy stejně jako Ježíš Kristus říká, chodil po vodě, tuto schopnost každý z nás má, tak jednoduše vy si můžete říct, prostě já se nenechám vtáhnout do hlubiny sebelítosti a zůstanu stát i přesto, že pode mnou žádný led není, je tam jenom volná hladina. To je krásný přirovnání. Je. Tak já jsem skočil do řeči. Tak jdeme na další otázku. Tak se podívám já. Ale fakt tohle považuji za, prostě víte, všechny ty kurzy. No to je to gro. Tohle je skutečně základ jako sebe rozvoje, aniž byste museli knihy studovat, neposuzovat, neodsuzovat a nenechat se strhnout do role sebelítosti, oběti, role oběti. A taky do role falešných přesvědčení. No. Do toho jediný by stačilo a vlastně všechny ostatní slova už jsou zbytečné. A můžem tady teď mlčet? Taky jsou, ale přeště další otázky. Tak jo. Tak třeba tohle. Když chci svého ex a mít věci ve svém životě, mám si psát seznam a nebo si představovat si, že to chci nebo že to mám. To znamená, chci s ním mít krásný, láskyplný vztah, nežárlit, chci auto, a nebo že nežárlím, mám s ním láskyplný vztah a tak dále. Tohle je krásná otázka. Ale už jsme na to odpověděli, ale můžeme znova.
Ne, tak kdybychom to vzali od té konkretizace, zřejmě paní má na mysli afirmační tvrzení, tak ty vždycky v přítomném čase a v přítomném jakoby ději. To znamená ne, že chci, ale že mám, anebo že jsem. Já jsem, já mám. Pokud něco zasadíte do budoucnosti, tak to tam zůstane. To znamená, pokud budete říkat, já chci mít, tak vlastně v přítomném okamžiku, který prožíváte jeden za druhým pořád, pořád chcete mít, ale nikde tam není, že máte. Takže energeticky určitě, co se týče afirmačních tvrzení, zůstat v přítomném okamžiku, to znamená, já jsem taková, já se cítím takto, já mám toto a je nutný tomu věřit. Jo? A jeden můj kamarád vždycky říká, no jako, když si uvědomí, že se splní cokoliv, jo, cokoliv, tak pak vlastně to nejdůležitější je být opravdu opatrný s tím, co si přeji. To, co jsi říkala, když si chci něco mít, tak mám to chtění prostě. Tak mi zůstává to chtění, to jsem si jakhle vykvantoval, nebo jak se to říká, a mám mě to chtění. Mě teď psali pár příkladů, ale takových konkrétních, až jako, to bylo tak hezký, jo. Hmm. To si najdete v komentářích, když tak u našeho minulého vysílání. Ale mimo jiné tam psala jedna paní, že si moc přála mít roztomilý zvířátko. Psala, já mám krásný roztomilý zvířátko, měla na mysli nějaký štěňátko a našla doma myši. Jo, za několik dní na ní vykukovaly dvě myši a ještě absurdní bylo, že ona se jich opravdu bojí a přišla domů s dcerkou a ona říkala, máme takovýhle roztomilý zvířátka, aniž by to věděla, takže jí se to krásně jako celý spojilo, že vlastně si zrealizovala to, že roztomilá zvířátka naštíví jejich barák, i když měla na mysli něco úplně jiného, jo. Ale já nemůžu nezmínit ten vtip, jak stojí v baru ten chlap s tím miniaturním tenisem, rozumíte, jestli? To znáš? Povídej, lidi to neznají. No, já si ho přesně nepamatuju, já jenom vím, že ta pointa je v tom, že ten chlap to pak vypráví tomu barmanovi, že prostě našel láhev s džinem a akorát prostě nějak špatně to vyslovil. Přeci si nemyslíte, že jsem chtěl mít 30 cm tenis. Jako. No. To, hele, tam byla ještě jedna jako věc týkající se toho chtění a těch afirmací. Já prostě si myslím, že i tak to jako funguje. Znáte takový ty přání si parkovacího místa, to já k tomu, to je mi jako všechno sympatický, jako dá se to jako využívat na denní bázi, jo, ty afirmace a tak, ale pořád já tam mám ten, víš, jakože to skutečný mistrovství, a ty jsi to tady krásně popisovala, jo, to skutečný mistrovství je prostě, je ty situace zvládat tak, jak přicházejí, jo, a prostě zvládat ty situace, přijede se, není tam parkovací místo, no tak pojďme propadnout panice, co budeme dělat, anebo to vyřešit s nějakou, já to mě připomněl, já jsme nedávno jeli na nějakou premiéru a přijížděli jsme k tomu kinu a už to mělo za chvilku začínat a tam jeden, a já jsem řekl manželce Blanice, a jde, hele, tohle je čtvrtě, já to znám, to někde, já už nevím, kde to bylo, na Žižkově, nebo co já pám, tady se tak blbě parkuje a Blanička se ani povídala, a ty si takhle programuješ, jo? A já jsem si v tu chvíli uvědomil, já tady všude něco takhle vykládáme, rozumíte, chytráčkové, a pak sám jsem propad takový, tak jsem jí řekl, promiň, vidíš, to já jsem takovouhle věc, takovou základní chybu udělal, promiň, omlouvám se, to v tom před náma prostě vyjelo z parkoviště auto. V tom okamžiku, kdy jsem si to uvědomil, jo, takhle, hele. Ale tím jsem chtěl říct to, že jako to skutečné mistrovství je, podle mě, zvládat ty situace, jak jsi mluvila o tom, že prostě někdo do vás bodne, jakoby, jo, tak prostě a umět prostě to s tím detektivním přístupem prostě to, co, a třeba vymyslet i nějaký jako příběh. Řešení, příběh tak, aby to skutečně nevybá, protože jakmile se na sundá ta boxerská rukavice a taky tak málo kdy to tu situaci jako vyřeší. No, že, no. Ne, vygraduje. No ne, že to vždycky vygraduje, že, no. že schozením boxerských rukavic a pustím se jako tu situaci prostě nevyřeší jako v dobrým, že jo. To, hele, tomu já říkám jako mistrovství za mě a ty situace se budou nám,
těm, který je neumíme zvládat, jo, tak se nám prostě budou neustále vracet do kavaci. Nenaučíme takhle zvládat, jak se nám tady krásně počítá. Ve chvíli opravdu, kdy člověk jakoby jde do toho dne s tím, že se bude odvíjet tak, jak je v souladu s jeho záměrem, ať už vědomým nebo nevědomým, tak potkává prostě různé situace. A váš úkol je projít ty situace s tím vnitřním naladěním toho, že mi mají poskytnout nějakou informaci. A to nemusí být situace, z kterých primárně radostně skáčete do vzduchu. A je to úžasná mise. A víte, co je zvláštní, že čím častěji to děláte a čím častěji se vám to daří, tak je jich méně, až skoro zmizí. A někdy pak můžete být i ve fázi, kdy jako zjistíte, že kdyby byly trvale pryč, tak v tom nejde žít, Honzo, jo? No. Jakoby si ve fázi... Víš co, no já ti rozumím. No, to... Chci jenom říct, že potom hledáte jakoby ten svůj záměr, cílíte jakoby ještě úžeji a zase ono se navážou na to různé situace, jakoby výzvy. Ale... Když pak máte dlouho takový ten, jak říkáme to, štěstí, harmonie, klid, myslím, bezvětří takzvané, tak ono to ničemu neprospívá. On by vlastně člověk si uvědomí v takovou chvíli, že by úplně stagnoval, že by jako se nevyvíjel nikam. Ale takže... No, přesně. No, já si myslím, promiň, že bych trošku, já si myslím, že... Když se dokážeš přes tyhle ty, jako tomu se říká, jako by to hrubo hmotný konflikty, války, rozumíš, jako konflikty a to, když se, tak se dostaneš na nějakou třeba jinou úroveň, kde už nemusí jít o ty facky a toto. Ne. Já vím, ale že se jako na těch úrovních ty problémy, jako ono tam nikdy bez větří nebude, víš, na žádný úrovni. Oni jako, se trošku jako zjemňují. A zjemňují se, přesně, to jsem chtěl říct. No. A ještě jsem chtěl říct to, že tak, když o tom tady mluvíme, tak já furt cítím, jo, že by to mohlo jako působit, že jsme jako chytrý, jo, víš, jako že si... Že tohle to všechno jako teoretizujeme a pak když něco přijde, takže víš, jako, že by bylo dobrý, kdyby jsme třeba někdy dokázali se třeba podívat ven do toho světa, víš, a ty situace jednotlivě, jako třeba, jo. Kdyby to člověk dokázal třeba nafilmovat si to, co se někomu, víš, ono, když se člověk dostane do situace, jako nenápadne vytáhnout. Ty, hele, ale my si to můžeme dát s Honzou takovou výzvu, protože my budeme skoro měsíc spolu cestovat. A my si můžeme dát výzvu pro vás. To je dobrý nápad. A to uděláme, že když prostě dojde k nějaký krizový situaci, jakože k různým dojít může, protože my se budeme opravdu posouvat, my nejedeme někam si jako lehnout k moři, takže ten druhý ho natočí a budeme sledovat, jak tu situaci řeší a vlastně, jak se chová. To by se nám mohlo za ten společně strávený delší čas, než obvykle povést a mohli bychom vám potom odvysílat, jak to opravdu chodí. No, protože já si myslím, že spousta jako lidí... Aby to nevypadalo jenom jako teorie. No přesně, ty, co nás poslouchají, jak si myslím, že... Je ta teorie jako třeba oslovuje, ale člověk by rád někdy, jako si uvědomíš, co ten, já jsem třeba vděčný, jo, nebo víš, kdyby se dala prožívat situace, kdyby někdo mohl přiskočit, že teďka si zapomněl, že jsi vědomý pozorovatel, víš? Ty, já mám jednu situaci. Takovou nádhernou situaci s tebou z hor, o tu se podělím teda. My jsme byli na týden na horách a Honzík měl sebou vnoučata. A bylo jich hodně a dostali dva pokoje a jeden pokoj byl hodně lůžkový a jeden pokoj byl dvoulůžkový. A Honza automaticky asi myslel, že budou s manželkou ve dvoulůžkovém pokoji a odrostlá velká vnoučata, 12letá, budou v tom pokoji, kde bylo hodně postýle, musím říct, nebudu to úplně konkretizovat. A teď se dozvěděl od vnuka, že tomu tak nebude, že vnuk s jednou vnučkou zkrátka chtějí být v tom dvoulůžkovém pokoji. A teď že už to rozhodli. Že už to rozhodli, ne, že se zrovna rozhodli, že chtějí mít klid a že Honza s Blankou budou se zbylými dětmi. A teď jsem, to bylo nádherný, jo. Teď jsme seděli u toho stolu, bylo nás tam hodně, byla tam i moje celá rodina a teď jsem tak koukala na toho Honzu
a ztratil se tak na 10 sekund, jo? Udělal takový. No já jsem myslel, víte co, a pak bylo. A pak jsem jenom viděla, jak se to tam jako přeštelovalo a za 5 minut, ale jedno. Jo, ale jak to zvládl, to bylo bravurní, protože bylo úplně jasně zřetelný, že chtěli mít s manželkou prostě klid v tom dvoumužáku. Zjistil, že prostě klid nebude a ujel si asi na 5 vteřin. No, byl nádech, větu nedokončil. Jsem ti moc děsný, že to takhle hezky říkáš. To byla krásná říkáš, situace. Bylo to víc než 5 vteřin, to jsem si téměř jistý, ale jasný. No, no ale byl tam vidět ten posun. To, kdybych jsem natočila, no. To bylo nádherný, jo. Byl tam jako nádech, ale já jsem si myslel, že mi... A pak tam byl jako výdech a tam bylo funění chvíli. Takový to. No, ale během chvíle tam nebylo nic a nevznikl z toho konflikt. Jo, a teď si vezmi, kdyby jako tam začalo něco probíhat, je to krásný. Je krásný na těchto těch situacích, kdy prostě vy s něčím počítáte a je to všechno jinak, vidět, jak ten člověk se k tomu postaví. Takže... Jo, budeme se snažit vám sehnat nějaké autentické příběhy. Takže teď budu ještě vědomější, protože budu čekat, že Honza s telefonem někde bude číhat. Kdo čte? Tak ty teďka. Teď já mám pocit, že jsem četla, ale jo. Nevím. Já četla o tom ex. Tak dobře, tak já přečtu. Jak najít, co mě naplňuje, a to je Kateřina, jo? Kateřina se ptá, no. Jak najít, co mě naplňuje a baví, k čemu jsem předurčena? Co si vybrat, když je možností víc? No to je velice dobrá otázka. Záměr. Hmm. No, kdybych to měla říct velmi krátce, tak já bych si vybírala to, při čem se cítím dobře a ztrácím přitom pojem o čase. Já jsem zjistila, že mnoho lidí, když napíše, a opět nemusí to tak být v tomto případě, ale může, že mají víc věcí, kterým by se jakoby mohli věnovat a který je baví, tak je to o tom, že za jednou tou věcí vidí třeba, že by šla lépe finančně zhodnotit. Druhá ta věc je opravdu baví, ale mají strach, podprahový strach, že neuspějí tolik, aby se třeba uživili nebo aby z toho měli něco zpátky. A většinou v těch lidech se to jakoby tak mlátí, že oni sami sebe dovedou hodit do toho, že je baví 5 věcí a že je baví jako naplno. Ale víte co, když vezmete jednu kouli a rozdělíte ji na 5 dílků, tak každý ten dílek má určitou velikost. Je to tak? Tady si souhlasíme. A z mého pohledu naše pozornost, pokud jde o naše, jakoby, jak jsem to pochopila, nějaké poslání nebo to, co by nás mělo naplňovat, by měla definitivně směřovat jako k jedné věci primárně, aby to mělo tu energii, kterou to má mít. Já třeba taky dělám víc věcí, ale jakoby v jednom oboru. Jo? Myslím tím, jako v jednom oboru dělat více věcí je v pořádku, dílčích záležitostí. Ale tříštit pozornost do úplně jiných sfér je velmi, velmi náročný. Já jsem si to vyzkoušela, je to asi 3 roky zpátky, já maluju obrazy a měla jsem v Teplicích výstavu. A v ten čas jsem zkrátka hodně věnovala energie tomu malování a zároveň i tomu, co dělám, co mě naplňuje, protože mě naplňuje oboje, ale protože už to nemohlo být jenom hobby, ale bylo to vlastně... pod tím časovým presem, že jsem potřebovala vyprodukovat toho víc, tak jsem se dostala na půl roku do fáze, kdy jsem jakoby měla rovnocenně časově rozdaný karty ve 2 věcech, které mě opravdu obě baví. Ale já jsem zjistila, že toho nejsem naplno schopná. Dočasně ano, chvíli. Ale dlouhodobě, abych mohla říct, že oboje dělám plnohodnotně, to zkrátka nešlo. Nešlo mi to. Jako... Můžu dělat plnohodnotně a naplno jednu věc, která mě pohlcuje a baví a můžu mít spoustu zájmů a koníčků, ale jakmile to energeticky stálo vedle sebe, tak jsem vnímala, že pro mě to je dlouhodobě neúnosný. Já bych to možná ještě doplnil, to jako žít život tak, aby se co nejlépe naplňovalo to poslání toho života, si myslím, že to prostě to nejdůležitější, co je to. To znamená, že to je opravdu jako dobrá otázka, to, co ty si říkala o tom, že
poznáte to i podle toho flow, jakože když děláte to, co jako by dělat máte, kvůli čemu jste se tady vlastně narodila, tak se to děje tak jako automat, nevyčerpává vás to. Spíš naopak. Přijdete večer doma, cítíte se plný energie, protože jste tu energii vlastně v tom, co děláte, spíš čerpali, než jako by vydávali. Jo? Takže sledujte vědomě to, co vám energii bere a to, co vás naopak nabíjí. A teďka, víte co, to je samozřejmě není o tom, že každý má to poslání nějak jako vymýšlet nové technologie nebo psát knihy nebo cokoliv prostě jak, jakoby vznešeného, jo, nebo tak jako jsou to třeba, já jenom příklad, víš, jsem se bavil s mojí maminkou, který je 87 let a tam mi říkala nějak nedávno, víš, já jsem nikdy jako nepřemýšlela nad tím smyslem života, takový, to je složitý na mě, a já to a mami, prosím tě, co to povídáš, teď ty svým vlastním životem jsi tak obrovský příklad všem kolem, jo, mají tě rádi opravdu jako stovky lidí, ona dělá zdravotní sestru na jako malým okrese, takže tam já... Pořád dělá, mimochodem. No, pořád dělá a já jsem vždycky trpěl, když jsme šli jako s maminkou na koupě, jak já nes ty tašky, když jsme, a teďka každých 20 metrů jsem musel se zastavit a s někým, víš, a já jsem říkal, ty... By jsi se rozuměl s pájem, proč? No, a teď ty jsi oslovila prostě, ty jsi ovlivnila tolik stovek jako příběhů lidských, jo, a jsi přijde v 87. se moje maminka rozhoduje, jestli na Vánoce pojede do Švýcarska k jedný vnučce, nebo do Dánska k druhým. Už má lístek, ne? No, už má lístek, jde do Švýcarska, se rozhodla, sama si ho koupí, jede autobusem tam, v 87 letech, rozumíte, tak to je přeci úžasný, jako bych řekl, manifestace toho, jakoby poslání. Už jenom to, že třeba ostatní ukazuje, jak se dá žít, jako třeba jako i ve vyšším věku, jakoby nějakým způsobem. Ne, jako tím chci říct, že spousta, hlavně žen, pokud já vím, jo, spadá jako do takového, že je pro ně to naplní, a zase chápu a doufám, že se jako úplně nemýlím, ale že mají třeba naplní v té starosti o rodinu, víš, nebo ten. A to je úžasný, prostě to je, tak jsme geneticky naprogramovaní, já to mám taky, jo. No, tak, no, s Blankou si dáme živák někdy jindy. Ale chci říct to, že jako je dobrý, prostě aby člověk jakýmkoliv prostě věděl, že kdyby náhodou třeba teďka se něco jakoby stalo, takže je to v pořádku, jestli mi rozumíte, co tím chci říct, jo? Že prostě snažím že jako se... Že člověk o nic nepřišel, no. Že žije každý den v tom, co chce žít. A není to nutně spojeno s tím, co se jako dokázalo, nebo jestli ne. Něco zůstalo. Je to v tom pocitu, přesně. Že jste spokojený. A že se jako v každém okamžiku by se dal třeba i, jako, kdyby na to přišlo, a že se nebude... Víte, tak jsem čet taky nedávno, jak tam, víš, to jaký ten slavný citát se říká, že někdo, nebo citát, někdo chodil snad, dělal nějaký výzkum, jo, lidí, co jako jsou, umírají, víš, a ptali se jich, čeho nejvíc jako litují, jo. To bylo docela... Toho, co neskusili. Toho, co neskusili, jo. Tam říkali prostě, že nenašli odvahu, že se nesebrali a prostě nenechali to, co dělali, a šli něco jiného dělat, že neskusili skočit z letadla nebo cokoliv. Mimochodem, já když jsem pokračovala na vyšší škole po gymplu, tak jsem měla stáž v domu seniorů a tam jsem tohle dělala jako svoji závěrečnou práci, kde jsem vlastně oslovovala lidi s otázkou, starý lidi, ať už teda čilí, nebo už ty, kteří byli třeba upoutáni na lůžko, a ptala jsem se jich v tom zařízení, co by udělali jinak. A zajímavý prostě bylo, že opravdu většina těch lidí, snad 90% řeklo, že by udělali jinak to, že by zkusili to, při čem měli strach to zkusit. A jenom pár lidí řeklo něco jiného, jo, třeba, že byli jakoby... že třeba z něčeho měli strach, tak se jim to pak nepovedlo, jako byly to takový zvláštní, spletitější příběhy, ale 90% lidí, jo, bylo těch lidí asi 31. Že nenašlo odvahu udělat něco. Ano, no. Že něco hrozně chtěli udělat, že cítili, že to mají udělat,
ale že buď z důvodu, že měli strach z konvencí, nebo strach z toho, co řeknou lidi, to říkali velmi často, strach z toho, co řeknou rodiče, strach z toho, co řeknou děti, tak to prostě neudělali. A říkali, že toho opravdu litujou. A nikdo z nich neřekl, že lituje něčeho, co udělal. Třeba tam zmínili dvě nebo tři paní, že něco jako pokazili, ale to nebylo to, čím by se jakoby v tom pokročilém věku trápili. A jinak, jak jsi mluvil o mamce, tak já mám krásný příběh. Včera jsme měli oslavu, jo, dětí narozenin, a byla tam moje 91letá babička a řešili jsme nějaké věci, co se budou prostě jakoby řešit za rok. A někdo tam říkal, tak za rok se tady zase všichni sejdeme, a ona říká, co za rok, ještě jako, že se tam sejdeme mnohokrát v 91, ale úplně normálně, řeč plynula, pak se tam bavila se strejdou, co budou sázet zase na zahradě a tak dále. A pak jsme jeli v podvečer z té oslavy domů, bylo úžasný, a rozvezli jsme jako ty lidi a jsme zůstali jenom jako naše rodina a u baráku jsme zaparkovali. A já jsem pak šla něco odníst na chodbu a na chodbě vlastně stála nějaká návštěva od sousedů, pár to byl, jo. A ten pán říkal, prosím tě, co plánuješ, děti je 58. A teď já jsem se tak jenom na minutku zastavila a paní něco jako řekla, už nevím co, a on řekl, když tu nemusíš za rok ani bejt. A teď to bylo tak krásně jako zřetelný, jak každý je úplně v mentálním jiném rozpoložení. Takže já vždycky říkám, pokud něco chcete změnit, tak to změňte, protože mně přijde škoda každé chvíle, která nás drží ve strachu a v něčem, co nechceme dělat. Jako opravdu, jako je to někdy riskantní, ano, někdy si nameleme, ano, někdy sebereme další zkušenost, ale jdeme aspoň zatím v tom celkovém výčtu, co chceme. Ale představte si, že nejdete nikam a pinožíte se pro něco, co ani nechcete. To je prostě pro mě nepřijatelný. No, a Napoleon Hill tohle krásně popisuje. V podstatě se jedná, jo, o to, víte co, podle mě je to vždycky o tom, jako čínský, já ohromně miluju čínský příslov, který říká, s proudem, jo, může plavat i chcíplá ryba, víš, jako po proudu, jo. Je to vždycky o tom... Ale proti proudu. No, jasně, je to vždycky o tom, jako vystoupení z toho stáda, trošku jako si, každý z nás, každý z vás, všichni jsme tady proto, aby jsme to někam trošku posunuli, rozšířili, osvětlili, rozumíte, dali tomu svůj pohled na svět. Tak, takhle se pak tvoří ta iluze té kolektivní reality, jo. A když se to vzdáme, tak jako to cítím úplně stejně, i přesto, že jsem teda mladý, že jo, takhle to... Mladý kluk, děcko ještě, že jako litovat něčeho, co jsem udělal, to pravděpodobně, jak jsi říkala těm lidem, prostě ani jako na mysl nepřijde, jako ne, udělali ne. Se věci se to dějí. To opravdu jako nikdo neřešil. Ale mohl jsem mít možnost a já jsem ji pustil, a to si myslím, že jako toho se litoval opravdu dá, takže já bych řekl, že to hledání smyslu, myslím, že je to ta otázka, který jsme se sem dostali, že jo, čím, co je vlastně, tak je třeba si uvědomit, že jednou přijde třeba i ta doba účtování a že se účtují jenom ty věci, co se neudělali. Jinak já jsem ještě zapomněla, Honzo, se tě zeptat a minule mi to lidi hojně psali, o čem bude tvoje nová kniha, jestli bys prý mohl říct aspoň stručně. Ptali se, jestli už máš název a ptali se, o čem bude, aspoň stručně, protože Honza vydává příští rok knížku. Ta kniha je o, já bych to nazval tak trošku jakoby ne, jak jsme teďka říkali, že jako pohled, kde neberu, jako takhle bych řekl, neberu si servítky o tom, k čemu jakoby já jsem dospěl, ať už studiem, prostě porozuměním je nějakým aspektům toho racionálního paradigmatu, neboli to je to, v čem my všichni jakoby žijeme, to, čemu věříme, že svět je takovej, že fungují takovýhle zákony, takhle se to chová, jako ten, to je ten,
Ne, to je jakoby to objektivní materiální paradigma, jo? A na druhou stranu pak existuje nějaký ten jakoby pohled z té druhé strany, který já měl to štěstí obrovský, že se mi podařilo překonat i tu bariéru strachu a opustit tu jednu, jako ten jeden svět a spojit se s, jakoby, nebo přestoupit na tu druhou stranu té bariéry, aby ho zahlédl i z té druhé strany, jako. A ten pohled z té druhé strany je fascinující a prostě v podstatě takový pracovní, jeden z pracovních názvů byl Všechno je jinak, jo. Už jsme to zkrátili. No, a zkrátili jsme to na to, že jo, nebo tak nějak. A prostě je to o tom, že v pořádku, ať každý vnímá svoji realitu, jak prostě, ať ji rozvíjí co nejsvobodněji, každý, ať ji rozvíjí svobodně, jak chce. Hlavně, ať ji rozvíjí. Ať ji rozvíjí, ale podle mě existují jakoby zákonitosti, které jsou úplně jiné než ty zákonitosti, jak čemu my věříme, že tam venku, že když se něco udělá, tak to má, tahle ta příčina má tento následek a to, ale že platí jakoby jiné zákonitosti, jako je ty spirituální, právě o tom, že tady jsme právě možná proto, aby jsme posunuli ty hranice té kolektivní mysli někam zase o kousek dál. Každý z nás a každý z nás má veskrze jakoby unikátní roli. Nikdo nemá důležitější a ten druhý méně, všichni mají stejně důležitou roli v této hře. A ta kniha se týká o těch principech, těch, já bych řekl, jako takových těch spirituálních principů té hry, kterou my prožíváme a toho vlastně, že my prožíváme jakousi snupodobnou iluzi, která nám připadá skutečná, proč nám připadá skutečná a proč skutečná není a jak tyto znalosti vlastně uplatnit v dennodenním životě, tak jak vlastně se dají i tyto jako dost teoreticky jakoby uvádí, někdo si může právě říct, k čemu je mi vědomí toho, jestli svobodná vůle je skutečně jako reálná, nebo jestli je to jenom iluzi podobný pocit a tak dále. To se zdá, že jsou jakoby úvahy, které ale k ničemu jako být nemusí, ale já tvrdím, že právě jakoby hluboké pochopení těch skutečných principů, z kterých vychází náš prožitek, naopak mohou váš prožitek velice jakoby rozšířit, zkultivovat a zintenzivnit. No, takže se budeme těšit na Honzi knížku. A já bych byla teda pro poslední otázku. Vybírej, Honzi, dáme poslední otázku, protože já vám to pak na konci ukážu, když to půjde, ale my sedíme naproti lesu, tady je sklo za vámi, a les, a vidíme, že už se tady setmělo, takže se zřejmě setmělo všude, což pro nás je jenom takový signál, protože máme venku Blanku a děti a Míru, že bychom pomalu museli končit, aby jsme mohli pokročit v tomto dni dál. Krom toho Honza dneska se musí vrátit do Prahy, protože něco křtí, ale nevíme co. Chtěl jsem vlastně říct, že se dobíráme do zajímavé paradoxní situace, že začíná konec. Jo, a ještě bych chtěla říct jednu věc. Napište do komentáře, prosím vás, do středy, pak si to vypíšeme z těch komentářů, kdo byste chtěl přijít na křest knížky Maják v srdci, protože Honza je kmotrem této knížky, psal i předmluvu, to jsme tu zmiňovali. A křest bude na jaře 2024, všechno vám upřesníme, ale kdo by chtěl pak informaci, až to budeme vědět, tak napište e-mail a stačí k tomu napsat křest. A když už teda, jo, jestli můžu, tak kdyby někdo, já jsem vám tady zhruba nastínil, jako ta velice zhruba, o čem by ta kniha, jako bych rád, aby byla, mnoho aspektů, už jako těch knih mám dokonce několik verzí a to, ale ten, co jsem říkal o těch jako spirituální podstaty toho prožitku a tak dále, tak kdyby někdo měl nějaký zajímavý název, který by nás mě oslovil, tak... To byste taky mohli, ještě tak, můžem vybírat název. No, tak dostaneme. Máme zatím tři takové pracovní názvy, tak kdyby vás napadl název pro Honzovu knížku, tak taky napište do komentáře. A dostanete k němu zadarmo, když se váš název realizuje.
Aspoň pět knih. Jedna poslední otázka, která mě taky připadne důležitá, zajímavá. Jak se Dana se ptá, jaké je propojení zvířat, rostlin a neživého světa s lidmi? Proč zvířatům ubližujeme? Jsou tak úžasní. Jak jim pomoci? A pak je podtrženo, hlavně lze změnit myšlení lidí v oblasti necitlivého přístupu ke zvířatům v potravinářství. To je podle mě jako velice dobrá otázka a já se jí sám jako intenzivně zabývám. Jako Baruška i já, oba jsme vegetariáni dlouholetí, že jo, je to tak? Jo, já nejím maso. A já už taky jako mnoho let, ale byly doby, přiznám se, že jsem taky byl masožravec takzvaný, jo. A právě jeden z důvodů je, jako ta, podle mého názoru se hodně jako s dobou jakoby průmyslové revoluce a tak dále, jako ten potravinářský řetězec jako obrovský jako odpojil od těch jakoby spirituálních kořenů, jo, když si dřív třeba někdo pěstoval to zvířátko, prasátko, já nevím, celý rok. Měl k němu vztah, i se k němu jinak choval. Jako tak nějak, ale ty fabriky a podobně, to, co se děje dneska, si myslím, že je jeden z důvodů, proč prostě svým způsobem prožíváme takhle surovou realitu ve smyslu kolektivní mysli, dostává se k nám, jakoby vnímáme tu realitu, že vypadá, my jsme tady říkali, jako, že je válka a tak dál, že jako do jaké míry je to skutečné, že jo, záleží na tom, kdo jak to prožívá, do jak se zapojí jakoby do té kolektivní mysli v sociálními médii nebo v televizi nebo tak a tak dál, ale je fakt, že ta surovost té reality se promítá do naší, jakoby, do našeho vnímání všem, to znamená, to že... kolektivní energie. No jako... i, jasně, ta kolektivní energie, té se jako vyhnout nelze, jo? Nelze. No a ta, si myslím, že je možná jeden z důsledků, nebo, jako, nebo možná, že přijde doba, za mě teď možná trochu naivně, nebo tak, ale myslím si, že jako prožili se jakoby situace, když vezmu světové války a to, tak kde se vlastně tak nějak jako v té surovosti ukázalo jako to barbarství ve spojení jako k životu jako třeba lidskému. A myslím si, že jak se doba bude vyvíjet, tak možná se, nebo já tomu pevně věřím, že se začne měnit i to naše vnímání života jakéhokoliv, prostě nejenom jako lidí a tak dále. Takže... A jinak v té první části té otázky to propojení je komplexní. Tam jako z našeho pohledu žádný rozdíl není. To propojení je komplexní. I oni jsou i zvířata jsou součástí té kolektivní mysli a to prostě se nedá nějak jako zastavit. To prostě, co se děje jako v této rovině, tak se pak projeví v té... I v té lidské rovině no, a vlastně v každé, že jo. V tom, jak se chováme v přírodě a v tom, co příroda vrací nám. Ta kolektivní energie, to pole je jenom jedno. A čím dřív si to uvědomíme, já si myslím, že my zrovna jsme bytosti, kteří by si toho měli být vědomi. Tak tím dřív každej skrze svou vlastní vnitřní proměnu může do té kolektivní energie, do toho rance přidávat prospěšné věci. Na druhou stranu ty bifty, když se jako dobře naloží, víš, jako do druhého dne, jo, když se, víš, nechají marinovat, no nic to. Si z vás dělám šlegraci, ale jako to mě nechává chladnou, ale já jsem taky maso jedla, ale musím říct, že je až jako tristní, jak se ty vlny, že jo, i ty výživové vlny, ono se to pořád mění a co by se mělo a nemělo. Ve chvíli, kdy se nám někdo do toho volá a ve chvíli, kdy vy sami jste v souladu s tím, co chcete jíst a nechcete jíst, tak není co řešit, protože to ucítíte. Tak jo, takže my vám děkujeme dneska. Určitě si pro vás zase připravíme vysílání. A přijali jsme tu výzvu, ty běžné situace, no, což mi přijde perfektní i jako sebereflexe. Takže budeme se na vás zase těšit. Tak dobrý.
a já si jdu prožívat své vlastní situace, které jsem si vytvořil proto, abych sám sobě dokázal, že to, co jsem tady říkal, vůbec není pravda. Dělám si legraci. Samozřejmě, je to zase, pojďme si vytvářet ty situace tak zajímavě, aby jsme to co nejlépe pochopili. Mějte se krásně. Ahoj. A ještě to nebudu takhle ukončovat, protože jsem vám slíbila, že vám to ukážem tady venku. Honzí, zkusíš otevřít. A my zkusíme, jestli ještě uvidíte, půjde to. Vydržte, protože my jsme tady měli ten stojan. Můžem? Tak. Mělo by to jít. Tady vidíte Honzu Faxi naživo. Ukážem. Takže doufám, že ještě něco vidíte, ale to je jenom les, ticho a les. Takže takhle jste tady teďko s námi, kdybyste chtěli vědět, kde jste, tak jsme v Krušných horách. A tady máme takové útočiště, když chceme vysílat v naprostém klidu. Takže jo, ještě jednou se s vámi loučíme a mějte se krásně. Ahoj! Ahoj!